pohotovost? Hned tam budeme. Je čas na akci! Bylo za sedmero řekami jedno město malé, nádherné, kde legrace byla každý den, to místo bylo úžasné. Však rána a hrom, přichází zlom, hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Hasič každý oheň uhasí, cestou s houkačkami uhání. Chudák ptáček problém zřejmě má, však kamarád ten radu dá. Když ozve se zvon, nastává zvon. Hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Statečná autíčka. Alicin poplach. Páni, to jsou ale krásný bobulky. Mám štěstí, že jsem první, kdo je tady našel. Jupí! Bobulky, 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 bobulky. Lahodný a sladoučký. Bobulky, bobulky, bobulky. To je ale krásný den. Přesně. Co by se v takovýhle den mohlo stát? Tady-dá-dy-dů, tady-dá-dy-dý, tady-dá-dy-dá-dy-dů. Ahoj, ptáku pohromáku. Ahojky. Právě jsem upekl tohle na oslavu skvělého počasí. Co na to říkáš? Vypadá lahodně. Vážně? Je, díky, Alice. Tak za toho budeš moct ochutnat jako první. Yummy. Zkus uhodnout mou tajnou ingredienci. Možná cítím... Ne, žádný blé tam není. Hádej dál. Ne, ani... Pohromáku, cože je to za tajnou přísadu? Nový typ bobulí, co jsem našel. Rostou jenom u té obrovské cedule s nápisem nebezpečí. Ach ne, to jsou pštbulé, pohromáku, a proto je tam ta značka. Nesmějí se sbírat. Člověk po nich ztratí hlas, oteče mu pusa, stůne mu krk. Co je, Alice? Páni, lidi říkají, že je moje vaření nepopsatelné, ale tohle bych nečekal. Promiň, Alice. Co jen budeme dělat? Nedokáže nám to říct, když budeme mít pohotovost, dokud ji nevyléčíme. Toníku, Alice potřebuje pomoc, doleť do sousedního města a sežeň lék proti pštbulím. Jasně, Pavlíku, neboj se, Alice, seženu ti lék. Ale pořád jsme v pěkném průšvihu, než se vrátí. No, je to moje chyba, takže to nechte na mě. Co kdybych vylezl nahoru a až bude pohotovost, můžeš mi ji pošeptat a já ji zakřičím na hrdiny. No, nemáme moc možností. Takže by to asi šlo. Jo! Budeme skvělej tým, Alice. Uvidíš. Ne, přes koleje spadl strom. Ivo tu neprojede, dokud ho někdo neodklidí. Radši to ohlásím na pohotovostní stanici. Pohotovostní služba. Co? Že na koleje spadl strom. Cože, Alice? Nerozumím ti. Říkám, na koleje spadl strom. Že na hřišti uhodil hrom? Pohromáku, rychle! Prý, že na hřišti uhodil hrom? Ne. Na hřišti, že uhodil hrom? Zdá se, že na hřišti byla nejspíš bouřka a způsobila tam pěknou paseku. Je čas na akci!
Ne, tak to není. Jen klid, Alice. Všechno mám plně pod kontrolou. Klaudinko, Robůtku, jste v pořádku? Neublížil vám hrom? Hrom? Vždyť je pěkně. Svítí tu sluníčka. Je moc hezky. Jednou jsem viděl vánici. Žádná vánice, hrom? Ne, žádný hrom. Jsme tu celý den a hromu bychom si všimli. Takže tady neudeřil hrom a neudělal paseku? Ne, přesvědčte se. Divné. Jo, zdá se, že jsme to asi popletli. A je, tak tady spadl semafor. Zavolám na pohotovostní stanici, než tu dojde k nehodě. Jsme skvělej tým, Alice, ty a já. Jo, rozumím ti. Taky doufám, že se Pavlík s Haničkou vrátí, kdyby byla další pohotovost. Pohotovostní služba. Och ne, na silnici spadl semafor. Cože? Panu starostovi se porouchal diktafon? Čau lidi, to je dobře, právě jsme měli další pohotovostní hovor. O co šlo, Alice? Na silnici se zřítil semafor. Poslouchejte, na pláži se objevil hnědej mor. Divnější už to být nemůže. Na pláži je hnědej mor? Co to asi znamená? Nejspíš se na pláži vylila ropa. Voda by pak byla hnědá. To je asi pravda. Zajedeme se tam podívat. Je čas na akci! Čas na akci! No, tak to není, není! Klídek, Alice, svoje si splnila. Zbytek je na hrdinech. Protijet už mám a brzy tam budu. Alice už nemusí dlouho čekat. Plavčíku Lukáše, nevylila se tu ropa? Ropa a tady? Voda je stále čistá jako křišťál, ale viděl jsem tady pelikána. Pomůže to? Jasně, že jo, díky Lukáši! Možná jsem blázen, ale mám ti pocit, že Alici na upozornění nějak nesedí. Jedno rezavý auto, který chtělo otáhnout. Co nejdál, co nejdál? Co je to? Z toho občerstvení vycházejí divné zvuky. Radši to ohlásím. Pohotovostní služba. Cože? Že z občerstvení vycházejí divné zvuky? Pobíhají tady tři dohola ostříhaní kluci? Zopakuješ to? Divný zvuky prý vycházejí z občerstvení. Že naše město napadly tři mimozemšťani? Cože? Tři mimozemšťani? Ne! Mimozemšťanský útok! Zachraňte se! Já myslím, že už ten problém chápu. No ne! Na kolejích je strom! A rozbitej semafor! A co je tohle? Divocí psi? Už Alici vážně potřebujeme, rychle vpřed! Jen klid, pohromáku! Jistě tu žádní mimozemšťani nejsou! Nerozuměl jsi? Pavlík má pravdu, celý den si Alici špatně rozuměl. Vážně? To znamená, že nás právě nenapadá vesmírná loď vetřelců z jiný planety? Bál jsem se, že se na obloze brzo objeví něco divného. Už jedou! Vetřelci z vesmíru jsou tu! Ahoj, Toníku. Vždyť já věděl, že jsi to ty. Tak, tady to máte. Děkuji, Toníku. Tady máš lék, Alice. A do dna. Mi. La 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 la. Oh, to
To je ono, už jsem vyléčena. Jubí! Tak jo, poslouchejte, máme tu pár dost naléhavých situací. Jo! A než je vyřídíte, hrdinové, upeču Alici parádní dort k jejímu uzdravení. Ne! Ale proč? Ach, pohromáku. Na českém znění spolupracovali Jakub Sajc, Klára Šumanová, Michal Holán, Šárka Vondrová, Radek Vaculík, Petr Neskusil, Radka Stupková, Julie Valtrová, Lucie Haviarová, Hana Krtičková, Alexandr Vrbata a Klára Šumanová. Vyrobilo studio Bér v roce 2015.